Vážení a milí přátelé Olomouckého divadla, u poslechu čtvrtých ohlasů vás vítá Ivana Plíhalová. Když jsem přišla před těmi téměř 40 lety do svého prvního a zřejmě i posledního angažmá, první z mých starších kolegů, kdo by nabídl tykání a po roce i střechu nad hlavou, byla Hanka Lančíková. Vlastně až po letech mi došlo, jak byla pro mě tato dvě gesta strašně důležitá. A tak jsem moc ráda, že právě Hanka Lančíková přijala mé pozvání do tohoto pořadu. Hanko, ahoj. Ahoj. Ty pocházíš z Přerova a pokud vím, tak se tam nachází ulice rodiny Lančíkových. Souvisí to nějak s rodinou, do které se narodila? Ano, je to ulice rodiny Františka Lančíka. Posledního předokupčního starosty města Přerova. Jeho rodina měla mimořádně tragický osud. František Lančík v roce 1939 uprchl do Anglie, byl důstojníkem RAF a jeho syn Jaroslav utekl za ním. Byl také příslušníkem RAF a zahynul v roce 1941, 20 letý. Mm byl se střelen. Mm. V roce 42 Herba Lančiková a 18-letá Eva byly odsouzeny k trestu smrti a v červnu 42 popraveny. Mm. Takže na jejich počest ta ulice jmenuje ano, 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 ano. A Lančík František byl bratranec mého dědečka. Mm -hmm. e, hani, čím byli tvoji rodiče? Moje maminka byla pianistka, koncertovávala, byla vynikající doprovazečka a taky ráda učila, mývala pár soukromých žáků. Uh -huh. A tatínek? Tatínek byl doktor práv a doktor filozofie, uměl několik jazyků a byl advokát a obhájce ve věcech trestních. Uh -huh. Ale ty si nebyla jedináček, viď? Ne, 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 já jsem měla bratra Zdeníka. Mm -hmm. Zdeněk byl o sedm let starší než já a když jsem trochu povyrostla, tak jsme spolu hrávali Loučkové divadlo. Mm -hmm. Jenomže on mi vždycky ukradl knižíka. <laughs> Taky někdy kauč. Mm -hmm. Na jevišti jsem stála druhý rok po válce. Chodila jsem do druhé třídy a Přerovský spolek Tyl Uvedl hanáckou pohádku v hanáckých krojích, v hanáckém nářečí. A já jsem měla andílek a měla jsem i křídla. <hým> Vím, že jste nějakou dobu žili i v mém rodném Brně. Z jakého důvodu jste se tam přesunuli? Maminka přijala místo profesorky hery na klavír. A tak jsme se tam postupně přesunuli. Brno mě naprosto okouzlilo. Předně tam jezdily tramvaje. Mm -hmm. A potom chodila jsem tam do baletu a do divadla. A jako malá holčička vlastně jsem tančila v baletu o růži. Byl mm. to výpravný balet zítkův. A tehdy jsem poznala světlo kulisy, mm. kostýmy, skvělé tanečnice a tanečníky. Ten svět mě úplně okouzlil. Ovšem v Brně se tramvají dalo jezdit i do lesa, a bylo to strašně prýma. Jenomže v roce 50 jsme se vrátili do Přerova. Hmm. E, ty jsi říkala, že maminka hrála na klavír, ale ty se potom zaměřila na recitaci. E, co tě k tomu vedlo? Já jsem měla ráda básničky vždycky. Mm -hmm. A Přerově jsem přece chodila do divadla, kde hrálo Olom Olomoucké divadlo. Ale básničky jsem si recitovala v jednom kuse a maminka mi jednou nabídla, že bychom spolu mohli nastudovat melodram. A tak jsme nastudovali několik melodramů a já jsem potom soutěžila v tvořivosti mládeže. Já jsem v roce 1981 vyhrála na Puls a Polenou Veldovou Neumanovi Poděbrady, ale ty máš, myslím, podobnou zkušenost, že? Ano, já jsem vyhrála první místo v krajské soutěži, ale o to místo jsem se dělila s Věrou Harabánkovou. Věra Harabánková byla kuchařka z Bruntálu. Později udělala konkurs do Brněnské televize a ještě později se stala manželkou Milana Kundery. A to je do posud. Ano, ano. E, proč si následně šla studovat na Brněnskou jamu? Měla si i jinou variantu studia? Já jsem chtěla studovat právo, ale můj tatinek mi řekl, že v době, kdy právo neexistuje, nemá smysl ho studovat. Hmm. A maminka navrhla variantu jamu, hmm. herectví. A tak jsme se začali pomalu připravovat a nastudovali jsme melodram. Fibichová vodníka. A s tím si vlastně šla k těm zkouškám a maminka tě u něho doprovázela? Ano, ano, mm -hmm. ano, ano. A komise mi naštěstí ten melodram dala. Maminka byla skvělá doprovázečka a já jsem měla štěstí. <laughs> na jamu se dostala. Vím, že jsi byla v ročníku například s Gabrielou Vránovou. Kdo byl na škole tvým hlavním pedagogem herectví? Můj hlavní pedagog byl Antonín Kurš, děkan fakulty a ředitel divadla Bratři Maštíků dlužno podotknout, že nás měl velice rád náš ročník. A během studia jsme vlastně už hostovávali i v divadle Bátří Mlštíku. Já vím, protože vím, že se tam potkala s mým oblíbencem hercem Jiřím Tomkem a že jste taky jezdili do Olomouckého divadla, které tehdy prožívalo svou hvězdnou éru a že si tu vlastně po promoci i poprvé hostovala, jak k tomu došlo. No, na doporučení Brštíkovského divadla, protože jsem tam často dělala záskoky. A tak jsem hned po promoci právě odjela do Olomouce a nastudovala se mančinku v drdových dalskabátech, hříšné vsi. Mm -hmm. A koho jsi zaskakovala? Závěru Bublíkovou. Aha, Ona takže. si zlomila ruku. Uhum, uhum. A potkala se tady s panem Bekem třeba? Nebo s Ne, s ne, Budinovou? ne, ne, ne. pana Beka jsem znala vlastně z těch představení ještě v Přerově, tady jsem uhum. viděla z těch dřívějších. Uhum. Ale tady jsem se setkala s Iliou Radským s panem Velenem s paní Rosypalovou. Zorou Rosypalovou. Ano, ano. ano, mm. ano. Ta hrála PlayStation právě. Mm -hmm. a všichni byli na mě hrozně tedy milí. Kam si zamířila po ukončení školy? Tehdy se dávaly ještě umístěnky, a já jsem si vybrala Uherské hradiště, kde byl vynikající ředitel pan Burda a režisér šéf byl Lolek Hajda. První, co jsem tam nastudovala, bylo. Příšerně pitomý v Čapy mládě. A pak jsem ušla ještě dva záskoky, a sice dal kabáty a nevříšnou ves, ale tentokrát rolikovářky. A pak jsem onemocněla. Mm -hmm. A byla jsem v Brněnské klinice u svaté Anny skoro čtvrt roku. Vrátila jsem se až po Vánocích. Zkoušela jsem příliš štědrý večer a hrozně mě udivovalo že tam byl strašně šikovný nový mládenec, který mi mimochodem za mě v mém postu udělal to čapí mládě. A ten byl tak šikovný a zdálo se, že vůbec nic mu nedělal žádné problémy. Nechápala jsem to, protože to byl elef. Neměl ještě 18. Teprve později jsem se dověděla, že hrál dětské role na Vinohradech a v Národním divadle, dokonce filmoval a byl to kdo? Vašek Postránecký. A ty si s ním potom i zahrála, viď? Ano, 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 on hrál, když jsem hrála Anu Frankovou, hrál Petra a pak jsme spolu hrál ještě v Antigoně a těch druhých od Karvaše, to režirovala Brigita Hertlová uh -huh. a pak jsem hrála v Pygmalionu s tím, on hrál mladého Ansford Hilla. A ty jsi byla Líza. Ano. Tak to ano. jsme si zahráli stejnou roli. Ano. V roce, kdy jsem se narodila, si nastoupila do Olomouckého angažma. Jak k tomu došlo, k tomu přestupu z Uherského hradiště do Olomouce? No, já jsem se dozvěděla, že vedení odchází a tak jsem přemítala, že bych měla změnit angažma do nějakého města, kde by jezdili tramvaje. A protože Olomoucký soubor se obnovoval Dověděla jsem se, že je tu místo, napsala jsem si a nový šéf Svoboda přijel se na mě podívat na Pygmalion a angažovali mě. Kdo z kolegů, které bych si ještě mohla pamatovat, už tehdy v Olomouci působil v tom 62. roce? Miňa Hradská, Miška Kubisová, paní Malecká. Dana Richterová třeba? Dana Richterová, ta v 60. roce. Pan Řehák, uh -huh. pan Kajún, ale byl tady Bořik Procházka a Jarda Švehlík, což byli výborní herci. Mm -hmm. A kdo nastoupil a s, s tebou? Se mnou nastoupila e, Milatka Procházková, Ruda Mahrla, pan Babka, Olda Vlček, Pan Brtna, myslím. Pan Brtna, jo. ano, babku jsem říkala. A pan Kroc a Vráblík přišli později? později. Mm -hmm, mm -hmm. Protože ty taky mm -hmm. ještě pamatuju. Eh, hnedka z kraje si spolupracovala se slavným režisérem Jiřím Pleskotem a to v inscenaci Zdravý nemocný, kde ti dokonce hrál tatínka eh, pan František Smolík, který tu hostoval, že? To už bylo druhou sezónu a bylo to hrozně rastomilý, protože pan Smolík když mě viděl, tak říkal panu režisérovi, že je moc šťastný, že má konečně cerunku, která má stejný nos jako on. Poté si učinkovala v onom slavném představení Josefa Topola Konec masopustu v režii Otomara Krejči. Jaká byla spolupráce s tímto dnes už legendárním režisérem? No byla to zvláštní situace. Bylo nám řečeno, že Pan Krejča tu bude režírovat a my jsme byli všichni strašně nadšení, ale byla otázka, jestli mu to bude povoleno. Zdálo se, že ano, pan Krejča přijel, přijel pan Topol, přijel pan Kraus, přečetli nám hru a my jsme byli naprosto nadšení. A potom jsme začali zkoušet po patřičném vysvětlení hry. A jak jsme zkoušeli, tak najednou bylo zakázáno panu Krajčovi, aby režíroval. Tak jsme pokračovali s panem Svobodou, ale to už jsme měli menší radost. A v okamžiku, když jsme měli úplně malou radost, tak zase to panu Krajčovi povolili a přijel. A přijel taky Pavel Šmok, který dělal spolupráci pohybovou. Hra Vynikajícím způsobem, myslím si, obsazená. Hráli to celý soubor, mm -hmm. všichni herci hráli maškary, měli jsme naprosto hnusné masky z takového patn ale dělali jsme, co jsme mohli. Mm. A představení, představení bylo opravdu, myslím si, krásné. Taky se z tehdy potkala s další slavnou osobností, s Deňkem Štěpánkem, který tu režiroval naše Furianty. A pokud vím, tak si byla svědkem jeho pádu do orchestřiště. Jak se to tenkrát přihodilo? No, pan Štěpánek během první zkoušky, první generální zkoušky, ne první hlavní zkoušky, byl nespokojen se světly a vyšel na jeviště a pozoroval světla a couval a couval a ještě měl nějaké pokyny a tehdy se orchestr zakrýval plátnem a pamatuju si, že v určitém okamžiku najednou šlápl do toho orchestřiště na plátno, několik nás zakřičelo pozor, ale už jsme jenom slyšeli zvuk prackajícího plátna a mistr Štěpánek byl v orchestru. <laughs> My jsme všichni se šíleně vylekali a letěli jsme do orchestru. Pan Štěpánek byl přivědomý, odvezla ho sanitka a my jsme rokovali a rokovali a rokovali, co bude příští den. A příští den mistr Štěpánek jen s hůlkou lehce kulhaje Přišel a dorežíroval. Skoušel, dorežíroval. Hmm. V roce 1965 si hrála Paničku Zvenkova a poprvé došlo k výměně mezi tebou a Jiřinou Bohdalovou, která si tu dvakrát tuto roli zahostovala a ty si zase výměnou hrála v Městských divadlech Pražských. S kým se tam potkala na jevišti? No hlavně s panem Bekem. Mm -hmm. Ale dlužno podotknout, že jsem to hrála v roce 64. Mm -hmm, mm -hmm. Víš? představení s paní Bohodalovou, které ona uskutečnila tady, jsem viděla, ale vlastně ten den jsem se vdávala. Aha. <laughs> Provdala ses a na podzim si povila syna Honzu. Já jsem se po mateřské vrátila, když měla moje Markéta 9 měsíců. Ne, ale v zápěti jsem zjistila, že jsem opět těhotná a Tuším, že u tebe to muselo být podobné, protože tvoje děti jsou taky rok a půl od sebe, že jo? Ano, hmm. ale ne tak zcela, protože mě se narodil na podzim malinká ty dvoukilový chlapeček předčasně. V sedmém měsíci? Hmm. Ano. A tím pádem jsme nastoupila v den porodu a měla jsem tři měsíce zázračně mateřskou dovolenou. Jinak byla měsíc před porodem, dva měsíce po porodu. A hned na nový rok... Můj chlapeček byl na operaci kýli. ale já jsem tedy stejně v únoru už nastoupila. A v tom mezidobí, mezi oběma porody, já jsem teda stihla nastudovat jenom jednu roličku, jinak jsem dělala jenom záskoky, ale ty se stihla setkat ještě s dalším režisérem, Milošem Horanským, je to tak? Ano, to byl velký dárek, protože Miloš byl pásník. Měl skvělé spolupracovníky a byla to moc krásná práce. Myslím si, že krásná inscenace. Krvavá svarba. Krvavá svarba. Mm -hmm. Já jsem Lorku měla strašně moc ráda a hrála jsem nevěstu, mou lásku hrál Bořík Procházka, ale nezapomenu na Mařenku Preislerovou. Ta hrála matku a byla skvělá. Jednou mě sice málem zabila, <laughs> ale měla narežirováno, že mě srazí mm -hmm. k země ránu do týla. Hmm. a jednou to trošku přetáhla. Ale všechno dobře dopadlo a na hru vzpomínám vlastně do dnes. V dubnu 1967 se ti narodila dcera Zuzanka, ale na podzim už si zase hrála a hrála si dokonce Donu Elvíru v Juanovi, Kdo hrál Chuana a kdo hrál z Ganarela? Tady tyto dvě krásné role. Režiroval hru Karel Brinda a Chuana hrál Matyáš a z Ganarela pan Tokoš. Hmm. Pan Matyáš byl krásný a pan Tokoš byl skvělý herec. Já jsem měla velké štěstí na paní Nahlídání, skvělou paní Macháčkovou. Jak si to s dětmi řešila ty? Těžko. Hmm. Těžko, ale pomáhla mě Rodina moje i rodina mé tchyně. A pomáhali mě přátelé, holčičky sousedek. Mm -hmm. Podle toho, jak jsem zkoušela, jak jsem měla představy. Mm. Už jsme v roce 1968. Jak tento rok probíhal? To pražské jaro a potom tedy následně po okupaci. Tak samozřejmě všichni mluvili o tom, co se děje, jak se děje ale klidně jsme se rozešli, nastudovali jsme ještě Ustinova v půli cesty na strom a rozešli jsme se na prázdniny. Mm -hmm. A po 21. srpnu, asi za čtyři dny začala sezóna a sešla se činohra, rozhodli jsme se, že nebudeme hrát. Rozhodli jsme se, že nastudujeme protestní koncert, myslím, že se jmenoval Na co myslím, a pak jsme se rozhodli nastudovat Fonte Ovechunu od Lopedeveky. Mm -hmm. No ale potom časem, to představení mělo poměrně veliký úspěch, no a časem nám pan ředitel promluvil do, do duše, že si máme uvědomit, že svět je rozdělen na dvě sféry zájmu a že se máme uklidnit a tak, tak život šel dál. Nastala normalizace... Projevilo se to nějak i v repertoáru činohry? Asi postupně, že? Ano, zprvu ani ne, dá se říct. Ale nastudovali jsme třeba ještě Dyrnmata, Krále Jana a Pavličko v dramatizaci života a díla v skladatele Fontína. A potom na květen 70 studoval šéf Svoboda představení půlnočního větru. To byla Prvotina Josefa Topola, kterou napsala asi v polovině 50. let. Nastudovali jsme ji, premiéra byla 9. května mm -hmm. 70. a byla velice úspěšná. Pan Koukal, jako kmet, na konci říkal, co s námi bude. Mm -hmm. A my jsme odehráli jednu reprizu a ta hra se už nikdy nehrála, byla zakázána. Mm -hmm. Podobný osud stihl představení Jirky Frehára, který nastoupil v roce 68, A sice bylo to 12 křesel, dramatizace od Ilfa a Petrova, do toho dělal písnič Karel Svoboda s mm -hmm. poštulkou. A tehdy jsme zkoušeli, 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 nevím, kdo byl na poslední generálce, protože v den premiéry přišel zákaz, že to nesmíme hrát. Někteří diváci dokonce přišli, protože o tom nevěděli, že premiéra není. Mm -hmm. A moji kolegové kluci se hrozně opili. <laughs> to chápu. Ano, ano. Ale to se potom hrálo. No potom se to učesalo trošku. Mm -hmm. Změnila se barva čepiček rudoarmějců a pak hmm. se to hrál. S panem režisérem Frehárem ještě před okupací přišel Petr Pelcer a čest Mirge Bouský a 70. léta ti přivála nové mladé kolegy. Kdo další přišel potom Česťovi a potom Petrovi Pelcerovi? No přišel režisér Nováček, Karel Novák herec a Pepa Bartoň. A Ivanka Koktová později? A Ivana Koktová, uh -huh. tak... No a později, ještě v těch 70. letech. Já si pamatuju Janu Válkovou, později tedy Janěkovou. Jana Riháková odcházela, než jsem přišla já, takže ještě tu musel být Do lanský, asi zde někdo lanský. Tady byl, mm. ano. A Pavel Soukup? Byl tady předtím už ještě Pavel Souku, Zuzana Gajzlerová. Ale ti bohužel už tu nezůstali, protože když jsem nastupovala, tak už vlastně všichni tihle byli, byli pryč. No v té době už tady nebyl ani Jirka Frehár, <tavějící> už tady ani nebyl Čest, nebyl <tavějcí> ani tady nebyli, Ale nastoupil jako šéf Jan Novák. Mm -hmm. Ale ten zase odcházel, když jsem já přišla. <laughs> jo. Ano, mm -hmm, ten byl vaše. krátce. Když řeknu názvy inscenací, Skapinova šibalství, Schovávaná na schodech, Měšťáci, Strýček Váňa, Past na myši, Dva na koni, Jeden na oslu, to všechno jsou titulisté doby, který z nich si měla nejraději. Tak Skapinova šibalství a Schovávanou na schodech. Mm -hmm. Vlastně ty, ty představení Jirky Frehára. Mm -hmm. Protože mně se, mně se líbila jeho práce. Kromě toho, on byl stejně starý jak my mm -hmm. a byl plný elánu, byl strašně energetický člověk a do, dokázal člověka natchnout. V těch 70. letech si také natáčela v televizi, kromě jiného, i dva seriály: Haldy a Kamený řád. A ten kamenný řád si pamatuju, jako dítě jsem to taky sledovala. A pamatuju si, že tam hrála, myslím, ostravská herečka Štěpánka Ranošová, uhum. Tomáš Tepfr, Eva uhum. Trejtnarová, tedy později uhum. Hudečková, a od nás, kromě tebe, ještě Svatopoluk Matyáš a Ivoš Kubečka. Koho si tam hrála? Hrála jsem domovnici, která dělala kariéru v domě, kde bydlel Kubečka se svou mladou ženou. A pak jsem pracovala jako tajemnice gestapa, nějaká mm -hmm. nebo něco takového, a potom milenka nějakého gestapáka. No, taková vysloveně <laughs> záporná postava. Vraťme se do našeho divadla, ale tentokrát nikoli na velké jeviště, ale na malou scénu, která tehdy vznikla. Ty jsi vlastně byla u zrodu studia Fora. Jak to vzniklo? No, <laughs> vzniklo to tak, že v podstatě se hrálo v divadle hudby. Celý 70. let, vlastně. Mm -hmm. Ale najednou, nevím, jestli to bylo v souvislosti s novým vedením, ale nemohlo se hrát bez hlavičky. Mm -hmm. Musel to někdo zastřešovat. Ano, tak mm -hmm. ona předtím to zastřešovala taky divadlo, mm -hmm. ale muselo to mít jméno. Ano. No a tak jsme vymysleli my jméno Studio Forum SSM, mm -hmm. i když tam žádný svazák nebyl. <laughs> Fungovalo to a nastudovali jsme s baladou, režisérem, který vlastně tehdy nesměl dělat. Jsme nastudovali Orla o dvou hlavách. Mm -hmm. Od Koktoába. A to bylo moc hezké představení. Hrála Hradská a Zdeněk Rumpík a Ruda Šterc, ty byly taky noví příchozí. Mm -hmm. A já. Potom ještě si vybavuju Kennedyho děti. To dělala, myslím, Lída Engelová. Ano. Že? Ale to jsme hráli v baru. A Ale já... v baru divadla hudby. No samozřejmě, mm. on byl daleko větší než dnes, protože mm. už tam jako polovička tak je pryč. Dneska už není divadlo hudby, bohužel. Já tam to, se to nevím. celé rekonstruuje. Ano. A potom ještě byla rodina Tótu a to dělal Ivo Krobot. Ano, šimu. a to byla kouzelná inscenace, zvlášť když zpíval... Vajda Mě. Novák zpíval na třevěném záchůzku. Jaká krása, jaký božský klid, jak si žije ten náš lid. <laughs> tak se lidi mohli potrhat smíchy. Od roku 1981 jsem se již stala tvojí souputnicí, neboť jsem nastoupila do Olomouckého angažmá, A i když jsme se poprvé potkali na Velkém jevišti, tak bych možná ještě chvíli zůstala v tom studioforu. Co se ti vybaví, když řeknu Arnošt Goldflam horor? No Arno Kolt chodil na naše představení a byl spolužák z Zdeňka Paluzky a navrhl nám, že s námi nastuduje hlavní třídu od Poláčka. A tak jsme hru přečetli, jenomže jsme se dověděli, že to hrát nemůžeme, protože tentokrát dcera Poláčkova, která žila v Anglii, s tím nesouhlasila, protože nechtěla mít společného se starou vlastí. Hmm. A tak jsme seděli a přemýšleli, co budeme dělat. A někdo řekl, Arnoš, ty tak něco napiš. A Arnoš řekl, co? A někdo řekl, tak horor. A tak Arnoš napsal horor. Hmm. Ještě bych ráda vzpomněla na další inscenaci a to na pěnkavu sloutnou od Antonína Přidala. Ano, to jsme hmm. hráli spolu. A s Jířinkou Barášovou. Ano, ta byla smrt. Ano, já jsem byla pěnkava. A já loutna. To byla strašně krásná hra. Hmm. Ale... Docela srdcerovoucí, protože mm. šlo o dvě dívky, které utíkaly před smrtí mm. a vlastně byly sokně v lásce, než to ta jedna věděla. Mm. A potom jsme to hráli ve zbrašovských jeskyních. A pamatuješ si, kdo se na nás přišel podívat? Ano, paní Vlasta Fabiánová. Ano. Já jsem potom ještě hrála v představení Přemysla Ruta, když nad Prahou se Hašler uklání, ty zase. Alici v luxemburských zahradách a obě jsme se potom potkali v poslední inscenaci studia Fóra, nebo tedy toho původního studia Fora, v Báji Danieli Fischerové, kterou režíroval Vladimír Merta a se kterou jsme dokonce vycestovali do Mnichova a do polské Toruně. Ale to už bylo po revoluci. E, pojďme na Velké jeviště. E, poprvé jsme se tam potkali při inscenaci Zpráva o chirurgii města N. Potom ve slamněném klobouku, ale já si tě nejvíc pamatuji jako Kláru v Hubačově Domu na nebesích. E, mimochodem, v rámci této inscenace došlo po k hostování Jiřiny Bohdalové v Olomouci a, a já si pamatuju, jak byla vyděšená, když zjistila těsně před představením, že texty obou představení se dost podstatně liší. E, jak ty vzpomínáš tady na tu svoji velkou kládu? Protože to byla no. hlavní role, že jo? Ono, to bylo strašně moc slov, takže tam bylo strašně moc škrtů pro paní Bohdalovou. Mm -hmm. A hlavně my jsme měli jiné škrty a ona mm -hmm. hrála jiné škrty. Ale byla to strašně náročná hra, protože jsme je hra zkoušeli krátkou dobu bylo to strašně moc slov a emocí, ale štěstí bylo, že mého bratra hrál Zdeněk Paluska a s tím jsme mnoho dění o té hře diskutovali a dokonce jsme spolu zkoušeli. Ona to byla tragikomedie a tenhle ten žánr je mi, myslím si, blízký. Takže jsme ji nakonec úspěšně nastudovali. V té době se stala šéfkou činohry naše kolegyně Jiřina Barášová a angažovala jsem mladého nově vystudovaného režiséra Jana Burjana, který potom odsud odešel do Plzně a dnes je ředitelem Národního divadla Praha. Ten Honza tady tehdy udělal nádherný představení, fantastickou ševcovou, matku, pokus o létání. Ty jsi s ním taky spolupracovala? Ano, dělala jsem poprask na laguně. Mm -hmm. A to bylo strašně pěkné představení. Moc jsme si tam tehdy užili degrace. Měla jsem na velice jako režisera ráda. Dalším krásným představením byla ve vodkyně Valštejnských vojsk první olomoucká inscenace režisera Michaela Taranta. Jak se ti s ním pracovalo? Tak Michaela Taranta jsem měla ohromně ráda, protože byl tehdy mladý, plný elánu a zkoušel se s ním moc dobře. Hmm. Skoro všichni byli úplně nadšení a dělali jsme, co jsme mohli. Je tedy fakt, že když přivezli scénu, tak všechno fungovalo tak, jak on tehdy řekl. Eh, obě jsme se v roce 1988 setkali ještě s jednou režisérskou osobností, eh, s panem Lubošem Pistoriem a to díky jeho úžasnému představení Škola pro ženy. Pamatuješ? Ano. <laughs> to jsem hrála střední roli služky, ale pan Pistorius mě naprosto fascinoval. Byl to nesmírně vzdělaný Pán. Strašně příjemný. A já jsem ho znala podle jména. A vždycky jsem si ho představovala úplně jinak, než vypadal. A nikdy nezapomenu na to, jak tě předehrál. Ano, on předehrával ženské role. Úplně luxusní. Ano. Já jsem se mohla potrát smíchy, když předehrál tebe. No. A moc ráda na to vzpomínám. Hmm. Byl, to, byl to skutečně mimořádný, že se je mi líto, že jsem s ním už nikdy neměla možnost. Mně taky. Rok 1989 byl v divadle velmi hektický a už se o něm mnohokrát psalo a mluvilo. Ale já bych tě chtěla poprosit o jednu dávnou historku z tvého mládí, která s tím rokem a hlavně s jednou osobností velmi souvisí. Aha, ano. <laughs> Já jsem, když jsem na prvním roce angažma v Uherském hradišti, tak mě kolegové nabídli, jestli bych nejela s nimi do Prahy. A Karel Brinda mi řekl tehdy, když se náhodou v Praze nudila se svou kamarádkou, ať mu zavolám, že on má schůzku se svými přáteli, nevím už jestli v Dibonetu, a že přijde jeho kamarád z vojny, že je to nejchytřejší kluk, který ho v životě potkal. A já jsem mu zavolala a večer jsem přišla na ten večírek. A ten nejchytřejší kluk byl Václav Havel. Hmm. Potom odešel vyzvednout svoji dívku k divadlu a to byla Olinka, jeho pozdější žena. Hmm. A jsme v 90. letech. Co se ti vybaví, když řeknu, Matěj té růžička? No Matěj, té Ružička byl čerstvý absolvent jamu a byl, byl, s ním bylo strašně dobře. Strašně dobře se s ním zkoušelo a zkoušeli jsme naprosto příšernou postmodernistickou komedii Dámy a husaři, ale byl to Fredro vlastně... A my jsme to hráli pod titulem Majorová familie. Ano. A hodně jsme si užili legrace a nezapomenu na naprosto šílený tanec vlastičky Hartlové, která hrála jednu z mých sester. <laughs> a já jsem hrála roli Angely, kterou jsem hrála po druhé. Poprvé jsem ji hrála asi 15 nebo 20 let předtím mm -hmm. v instalaci polského režiséra Vili a když řeknu žirofle, žirofla. No, o tom musíš mluvit spíš ty, <laughs> protože jsi hrála ty. I žirofle, i žirofla, ano. ano. A Možná... já jsem hrála Matinku Auroru Aha. a chodila jsem tam po šílených schodech strašně rychle. Bylo to asi 2,5 metru. Praktika byla z toho, vždycky jsem musela zatnout zuby. A režíroval to o Ševčík. <laughs> <laughs> a když řeknu obětní beránek? No, to byl Petr Štindl. Mm -hmm. S tím jsem dělala ještě jednu inscenaci, ale s tím jsem mi taky pracovalo velice mm -hmm. dobře. A ta jiná inscenace nebyla v našem divadle, že? Byla, byla. byla? Tak. Pak jsem ještě vlastně dělala v tom Hanáckém divadle. No, v Hadivadle, a to bylo ano. co? Vteřiny Soli. Mm -hmm. Napsala to dramaturgie, teda studentka dramaturgie, ale já si nemůžu vzpomenout, jak se jmenovala. Mm -hmm. A byla to taková zvláštní hra, kdy jsem byla babička, která bloudila v minulosti a stala jsem se jí svojí vlastní vnučkou. A jako vlast, ta vlastní její vnučka, když jsem byla vnučka, tak jsem měla ctitelé, a kluka a kamaráda. A to hrál Luboš Veselý. Dnes už slavný herec a... ve středním věku. Ano. Potom jsme se ještě potkali v inscenaci Naši furianti, Brouk v hlavě, opět v režii Lídy Engelové, Muž z Lamanči, v Katince z Heilbronu a ve dvou kavalírech z Verony. Ale dvě nejkrásnější inscenace si nechávám nakonec a to Gáborova Evžena Oněgina, kde si hrála ňáňu a Olhovu divou báru. Vzpomínáš? Ano, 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 ano. Hmm. Onegin, to byla taková moje srdeční záležitost, protože mám Puškina moc ráda. Myslím si, že to byla nejlepší inscenace Petra Gábora. Já si to taky myslím. A pan režisér Olha, významný slovenský režisér, ten, když jsem dostala text a přečla jsem si ho, obsadil mě jako Hanu. V divé páře? Ano. Mm -hmm. A já jsem četla a Hana tam nebyla. <laughs> Byla jsem velice překvapená, nevěděla jsem, jestli se mám rozlobit, nebo... ale počkala jsem si na zkoušku a na zkoušce jsme přečetli hru a ta Hana tam opravdu nebyla a pan Olaha mi řekl, že mi text dodá. Mm -hmm. Že přece to nejde, aby v jeho nehrála herečka, která hrála v nejkrásnějším slovenském filmu Tisícročná včera zročná mm -hmm. po boku pana Kronera. A dodával mi text, a dodával, a dodával. A já jsem pak dělala vypravičku celého příběhu. V roce 2000 si odešla do důchodu. Odcházelo se ti lehce? No, v roce 1999 nás požádal Petr Gábor, jako šéf, abychom odešli do důchodu, to tedy paní Franková, paní Marášová a já. No a co člověk může udělat, že je požádán velice zdvořil, že má odejít? Hmm. Tak že trvalou pracovní smlouvu a odejít. Hmm. A tak jsem odešla. Ale já jsem měla tehdy už dvě vnučky, jednu čtrnáctiletou, jednu 7 letou, a měla jsem tři vnuky a jeden za dva měsíce přišel na svět. No. A u tohoto tématu ještě zůstanu, protože ty jsi babička rekordmanka. Máš od svých dvou dětí jedenáct vnoučat a dokonce už i dva pravnuky. A. Umíš je všechny vyjmenovat? No samozřejmě. Zkus. je Klára, ta má Vojtu a Kubu. To jsou ti pravnuci. Ano. Mm -hmm. A pak si jde Dorotka, Matěj, Jirka, Tomáš a Jakub. A pak máme 10 let pauzu. A pak přijde Honza, Andulka, Tonička, Petr a Rozárka. Já tě obdivuju. Ano. A rozárka, mezi Rozárkou a Klárou je věkový rozdíl 30 let. Tvoje děti i jejich partneři jsou lékaři tvůj syn je pediatr Honza, Zuzka je anestezioložka. Jde aspoň některé z tvých vnoučat ve tvých šlépějích? No Kuba, který se narodil, když jsem šla do důchodu, ten loni maturoval na konzervatoři. Obor herectví, ano, předpokládám. Ano, ano, ano. No a teď sedí doma a čeká, co bude, protože máme koronavirus. Hmm. Haničko, Vím, že tou pupeční šňůrou mezi tebou a divadlem byla celých těch 20 let, co si v důchodu převážně vlastička Hartlová. Já bych jí za to chtěla tímto moc poděkovat. A zároveň tě chci ujistit, že to pouto nebylo nikdy zpřetrháno a že je stále na co navazovat. A už se moc těším, až se zase potkáme. Ahoj. Ahoj. Mým hostem byla Hanka Lančíková.